coming through. This is the group contesting the finish now. It's Jens Vogt at the front. Coming now is Joaquim Rodriguez. He's got Peter Sagan in it, but Sagan's going to go past him, surely. Nicholas Roach hasn't got the legs to come back in him, has he? Peter Sagan takes victory from Joaquim Rodriguez, Nicholas Roach, Jens Vogt, Tony Martin, Alberto Contador. Anche Peter Sagan in questo sprint. Sagan e Francesco Gavazzi, Sagan e Francesco Gavazzi, Sagan e Francesco Gavazzi, ed è Peter Sagan. Sagan a je tam i Rogers, je tam i Leipheimer, ten je na té čtvrté pozici a teď nastupuje Sagan. Peter Sagan přespurtuje za blízkýho. Je to pravda, Peter Sagan patrně vyhraje v dnešní etapě závod okolo Kalifornie, než tam zkouší Rogers. Peter Sagan vyhrává, je to pravda, vážení přátelé, slovenský závodník Peter Sagan. Ve sprintu a útočí Peter Sagan. Útočí Peter Sagan, má proti sobě Mikea Rogerse. Tak kdo to bude? No je to Peter Sagan, samozřejmě další etapové prvenství pro slovenského závodníka.